Záhady minulosti, současnosti. Vůbec je taková záhada, kdy ten hrad byl založen. Nejstarší vzorek je 1218. I tajemství budoucnosti v seriálu, ve kterém vás pokaždé něco překvapí. Co to vlastně je vůdu? Jak to mám definovat? Málo kdo vůbec tuší, že vůdu opravdu je náboženstvím. Magazín Záhad. V neděli ve 21:35 na CS Mystery.